zdarec. Dneska si uděláme játra z divočáka na myslivecký způsob. Tímto bych chtěl poděkovat Kubovi, kolegovi myslivcovi a my si jdeme ukázat, jak na to. Budeme potřebovat. Mám tady játra z divočáka, je to z lončáka, z prasátka mladého a cibulu tady mám takto. Mám toho 250 g cibule, 350 g játer. Ty játra můžou být klidně z domácího prasátka, nemusí to být věřené nutně. A i tak se to udělá na ten myslivecký způsob. Ale já je tady mám, takže je použiju. Tady mám škvařené sádlo, samozřejmě ideálně, kdo se škvaří doma, tak je to lepší, asi to chuť zná. Mám tady mouku hladkou na zaprášení a tady mám směs takových koření, díky tomu to vlastně bude po myslivecku, že tady je 1,5 lupkového listu, jsou tady asi 4 jalovce, půl kávové užičky pepřu černého a 3 kuličky nového koření. To si dáme všechno do mašinky, toto je takový mlýnek, který prostě používám na rozemladí koření. Kdo ho nemá, je to stojí to v Kauflandě 300, tak si ho nekupujte, protože ty 300 nebo 400 radši investujte do mlýnku, který se jmenuje mlýnek na kávu. Funguje stejně, má nože, ale má rychlejší otáčky, udělá daleko lepší strukturu toho koření. Je rychlejší, je lepší prostě. Jo, pak tady mám ještě sůl. Tu budem používat samozřejmě až ke konci toho jídla, tý jater, aby nám nestvrdli. Tak co nás čeká a nemine, to je očištění jater a nakrájat na nuličky, to samé uděláme z cibulku. Začneme u té cibulky radši, protože tam nezabarví tak prkénko, nebudem vypadat na videu jak ocasí. Takže nakrájeme si normálně na klasické půlkolečka, protože budeme restovat na tom sádle. To asi každý umí, že? Takže takto si nakraju ty cibule, všechny je to klůže, takže hadru budu to dát ideálně, já to líní, nemám čas. A teď je řada na těch játrech. Játra jsou potřeba si je trošku očistit, to je celý ten vlastně, ta část těch játr, co je v kuse. A je potřeba, nebo já to mám tak rád, když to očistím úplně, to znamená vyřežu tady ty blanky, žilky, všechno s tam. Zkusím dostat, aby měl čisté játra, jo, každý to asi dělá jinak nějak, já to dělám tak prostě čisté, jo, tak játra se očistíme, jatýrka, když jsou očištěné, nakrou takové plátky, nebudu dělat žádné kostečky, nic podobného, a takovéto plátky zhruba centimetr silné a přes celé ty játra, jo. Játra vemu, dám si je na ten talířek, který mám chystaný pro ně. Tak, pojďme. Tak, prkenko odložím, umiluji to celé od barvy, nebo pro lajky od krve, myslivecký barva, že jo. Teď nastává ta fáze, kdy si vememe ten mixérek a uděláme si to koření v něm, jo. Tam rozdělám, prnu tam tu trošičku koření, to nám stačí. Udělám. Trefit tu polohu, tak. Tak mám tady takto nahrubo naskané to koření, nebo použiju včil. Tak koření mám tady. Ten mlýnek samozřejmě na tu kávu by vám to udělal ještě jemnější. Já prostě ho nemám, takže dám to do těch játer. Všecko, jak mi si řekli, dám tam tady tu mouku trošičku. Nejde vidět, tak to zapráším, stačí. Jde to promíchat. Tak, budeme míchat ty játra a než je zamícháme, tak si roztopíme plotínku po tu pánvičku.
protože budeme smažit všecko zvlášť a dáme si na ně domácí sádlo. Bude tam pořádná vrstva a potom my to jenom osmažíme a vytáhneme, jo? A i tu cibulku, i ty játra. Takže tak toto vyškrábnu, nechám to roztopit. A než se nám to roztopí, tak já si zamíchám tady ty játra. Tak to, aby se nám trošku byly v té mouce, aby se potom lepší zarestují. Výborně, jak se nám to rozehřeje, budeme po jednem restovat. Tak, sádlo máme rozehřáté a jdem ty játra tam po jednem sázet, jo? Ať se nám zarestují. Nebudeme dělat hotová, takže budeme to ještě dusit, jo? Takže se nám zatáhnou. Vidíme už. A další na řadě bude cibulka, ale to až po játek. Připravený kastrůle, takový ten kastrůlek. Bude se dávat do toho odkládat, jo, do toho játra. Z toho samém udělám tu cibulku. Teď říkám, že tahle tady ten kastrůlku, takže dám bokem. Když tam prdnu cibulku, udělám to v tom samém tuku. Zarestuju a zase vytáhnu do toho kastrůlku. V tom toku, v tom sádle je ta chuť tý jazírek z toho koření. Je to tam prostě obsažené, takže to použijeme, jo? A zarestujeme to pořádně. Cibulku v tom sádle uděláme lehce do hněda, jo? Žádná světlá svině. Prostě trošku do hnědá, ať to má barvu a chuť, jo? Tak, cibulku mám osmaženou, dám mu celou asi sádlem do toho, pusknu to, do kastrůlku, celou. V té cibulce mám vysmaženou veškerou tu chutí játer a to koření. Furt to je bez soli, jo? Tak prdneme. Zalejeme do vodu, vítám vodu. Ještě trošku. A budeme to dusit po klíčku minimálně hodinku. Minimálně, jo? Tak, přikryli po klíčku a necháme furt bez soli hodinku. Až hodinku a půl dusit. Tak, po hodince mám to úplně akorát. Tak se to potom nabrat, jo? Mám k tomu hráčkovou rýžu, vy si uděláte, co chcete, jo? Hranolky, brambory, co kdo má rád. Jdeme se to nabrat. Tak, máme tady jatýrka po myslivecku, k tomu hráčková rýža, a nezbývá nic, než to osolit. Teď si pochutnáme. Tak vám přeju dobrou chuť a doufám, že to vyzkoušáte. Je to jednoduché, dá se to udělat i z normálních vepřových játer. Dobrou chuť a zdar!